Já bych se vám v rychlosti představil, jsem Adam Lajta, jsem vývojář na WordPressu, ale nevím, jestli je úplně správný pojmenovávám vývojář, protože já nejsem programátor, jsem koder a jsem jůčkař. A zabývám se tím, aby administrace ve WordPressu byla opravdu přijatelná pro uživatele, aby se v tom uživatel vyznal, aby k tomu měl doopravdy jednoduchý přístup, jo, protože pokud, nevím, jestli jste používali někdy prémiový šablony, placený, kde máte prostě milion informací, milion elementů a všech možných věcí. Ano? Jo, tak já ji vypnu, to bude jednodušší. Tak, je to lepší? Super. Tak, pokud jste někde viděli prémiový šablony, ty toho mají fakt jakoby spousty. Já se zaměřuju na vývoj, který musí říkat v podstatě vývoj na míru, aby to bylo postavený tak, že máte pouze ty pole, který vlastně člověk, který to vyplňuje, nějaký administrátor potřebuje. Jo, tím pádem opravdu jsou tam, já nevím, když si představíte frontend, kde je, já nevím, obrázek vlevo, nějaký nadpisy, nějaký další jakoby políčko pro kontakty a tohle, to všechno má administrátor v backendu a vypadá to hrozně podobně jako na tom frontendu. Tak tím se zabývám já. Advanced Custom Fields, o kterém dneska budu mluvit, je vlastně jeden z nejoblíbenějších pluginů nebo nejstahovanějších. Mě by celkem zajímalo, je tu někdo, kdo neví, kdo je ACF? Super. Jeden. Dobrý, tak to je fajn. A ještě jednu otázku na vás budu mít. Zvedněte ruce ty, který jste nepracovali víc s ACFkem, nějak pokročile. OK, dobře. Pro vás to bude možná trošku pokročilejší. Na druhou stranu by vám to mohlo ukázat, co se s tím dá všechno dělat. Jo, že to není jenom o tom, jako nainstalovat si plugin a využít tam pár nějakých custom fieldů, ale že je to o tom, že si s tím fakt můžete pohrát, že pro toho uživatele to můžete udělat nějak, jak bych to řekl, interaktivní. Jo? Nebo prostě, že doopravdy vy mu půjdete vstříc, že mu tam napíšete nějaký hinty, nápovědy k tomu, co on tam může dělat, jaký obrázky by tam měl nahrávat a tak dále. Tak, já jsem si připravil jenom stránku Advanced Custom Fields, tu asi budete všichni znát. Ještě se zeptám na jednu věc, kdo používáte Advanced Custom Fields Pro? Super, super. Já nebudu přímo ukazovat jakoby funkce z Advanced Custom Fields Pro, je jich samozřejmě několik. Já se budu zabývat spíš těma jednoduššíma, které jsou i na free verzi, aby tam nebylo něco, čemu byste nerozuměli, vlastně, když nemáte pro verzi. Tak já se naloguju na localhost. Tak, já jsem si připravil dvě vlastně fáze toho, o čem se budeme povídat. Jedna fáze je ta, jak si rozvrhnout administraci vůbec celkovou vlastně pomocí Custom Fields nebo Advanced Custom Fields. A druhá věc je, jak to optimalizovat na frontendu. Protože je několik možností, jak vy si můžete vypisovat data. Jo, a můžete je optimalizovat tím, že to zadáte jiným způsobem, než vlastně v dokumentaci, v čisté dokumentaci Advanced Custom Fields. Tak nejdřív zpočátku vám ukážu svoji šablonu, kde jsem si právě připravil něco, co já považuji za velice důležitý pro to, abyste tomu klientovi šli vstříc. Jo, protože dejme tomu, že máte multijazyčný web, kde klientovi řeknete, že máte to přeložený, angličtina, čeština, a pokud chcete přeložit stringy, kdo neví, co je to string? Super. Jo, tak pokud chcete přeložit nějaký textový řetězce, které jsou přímo v šabloně, jako je třeba číst více, tak musíte stáhnout po AMO soubory, to asi všichni znáte, musíte to stáhnout z FTPčka, pak si to musíte naloudovat do softwaru, který se jmenuje Poedit, tam si to musíte najít, ani nevíte, jestli to slovo vlastně patří k tomu, co potřebujete, protože tam to není nějak popsaný. Jo? Takže to je, podle mýho názoru je to hrozně nepřehledný systém, který jako nemůže v životě administrátor jednoduše províst. Jo, zvlášť uživatel, který pracuje v takovémhle grafickém adminu,
nebude jednoduše se dostávat na FTPko, stahovat si to, stahovat si nějaký poedit a takovýhle věci. Jo? Proč mu to ale nedat jednoduše v administraci? Vy máte custom fieldy, vy máte pole, kterým tam můžete dostat a všechny ty prvky, všechny ty stringy z vaší šablony, ať si děláte vlastní, anebo použijete nějakou free, tak vy si všechny ty stringy můžete dát do administrace. Jo? Třeba jako jsou komentáře. Všechny věci v komentářích, ať už je tam odpovědět nebo jméno a takovýhle věci, vy na to nemusíte používat funkci, která to dostává, to je nějaká funkce text domain, která to dostává do toho poamo souboru, ale vy si to můžete použít tak, že se vám to načte přímo pomocí toho Advanced Custom Fields. Já vám ukážu, jak to vypadá v příkladu. Já jsem se vytvořil, ten, kdo nemá ACF Pro, tak asi nezná options, nebo to zná. Je to vlastně tabulka, která si ukládá vlastní prvky. Vzniká nám tím vlastní custom post type, jo, který já jsem si pojmenoval prvky webu. A v těch prvkách webu já jsem se zařadil vlastně všechny věci, které nemůže administrátor klasicky měnit. Jo, když máte stránky, máte příspěvky, tak tam můžete měnit obsah, nadpis a takovýhle jednoduché záležitosti. Ale nezměníte třeba v patičce copyright. Jo, nezměníte třeba sociální sítě v patičce a tak dále. Tak kvůli tomu já jsem si udělal prvky webu. A když se podíváme třeba do blogu, to je nejobsáhlejší. Jo, tak tady právě můžete řešit to, že třeba když máte článek, který má prostě ten button více, nebo číst více, to už je, no jak se to pojmenujete, tak já ho můžu uložit do custom fieldu. A když potom pracuji s nějakým pluginem, který funguje na multijazyčné bázi, což je třeba WPML, ten používám já nejčastěji, tak mě stačí se jenom přepnout do jazyku jiného a já si to můžu vyplnit. A to je všechno. Jo, to je celá práce potom pro toho administrátora, že on se přepne do jazyku a vyplní si, co potřebujete. Ale samozřejmě, že tohle je všechno na vás, aby byste projeli celou šablonu a všechny stringy, které tam jsou, abyste si dali do custom fieldu. Což může být zase výkonnostně náročný. Na druhou stranu, pokud stavíte weby, které jsou prezentace, portfolio a takovýhle jakože jednoduchý portály, tak to nerozpoznáte. Na rychlosti to fakt nerozpoznáte. Jo, takže když se tady podíváme dál, tady třeba v komentářích je toho hodně. Je tam nadpis těch komentářů, napsat, odpovědět pro, odpovědět. Jo, je tam toho fakt dost. A vy si pomocí funkcí si můžete měnit tady ty textové řetězce a vy si můžete změnit na, vlastně políčka od custom fieldu. Já to dělám tak, že samozřejmě každý ten custom field se volá, nebo vlastně klasicky, když se podíváte do dokumentace ACF, já to najdu, ať tady nemluvím úplně do větru. Na to bude. Oni to mají. Já, to je ono. Jo, tak základní vlastně funkce, která je přímo od Advanced Custom Fields, je getField. Samozřejmě, když je to v options, tak se tam ještě přidává parametr options, ale tohle to je funkce, která funguje jako jeden dotaz do databáze. A když si představíte, že vlastně v těch komentářích já mám, nevím, 20 políček, tak je to 20 dotazů do databáze, což není málo. Jo, a samozřejmě tohle to všechno se dá ale optimalizovat. Jo, a to se asi ukážem teď, já vám pak ještě ukážu další možnosti, co se dá dělat v té šabloně. Takže teďka si ukážeme nějakou optimalizaci. Já vám ukážu, co jsem si připravil. Je to vlastně jednoduchá ukázka z nějakých custom fieldů. Je tu textový pole, je tu opakovač, což možná někdo nebude znát, pokud nemá verzi Pro. Tak je to jednoduchá záležitost. Vy tam prostě zadáte políčka, který chcete, já nevím, třeba text a obrázek a můžete si je potom skopírovat dál. Jo, hodí se to třeba, kdybyste měli nějakou speciální galerii, nebo třeba slider, tak vy si tam můžete přidat obrázek a nějaký custom text, který se na tom obrázku potom zobrazuje. Protože v galerii si můžete přidávat sice alt a title, ale nemůžete si tam přidat třeba Visivik editor. Jo, protože ve slideru někdo chce mít prostě víc textu, chce tam mít nadpis, chce tam mít nějaký odstavce, takže je potom mnohem jednodušší, když si tam dáte obrázek a nějaký Visivik editor. Jo, takže to k tomu třeba může fungovat opakovač. Pak používám přepínač. Advanced Custom Fields má standardní radio button. Já radši používám button group, ukážu za chvíli proč.
Pak tady mám nějaké možnosti z toho přepínače, to potom vysvětlím, to není teďka důležitý. Flexibilní obsah. Podle mě to je jedna z nejlepších věcí, s čím vlastně přišel Advanced Custom Fields. Je to v té zase placené verzi Pro, ale je to vlastně možnost, která dokáže opakovat určitý set prvků. Jo? Což znamená, že pomocí toho vy si dokážete třeba dělat tabulky, což je takový trošku kanon na vrabce, ale dají se pomocí toho dělat jako mnohem zajímavější věci, které potom na konci ukážu. A pak tu mám skupinu, kterou vysvětlím později. Když já si to vyplním potom v administraci, což může vypadat třeba nějak takhle následovně, tohle je jedna z věcí, o kterých jsem mluvil. Vy si to připravíte, vy si připravíte ty pole, to je jasný, ale je dobrý právě říct jako klientovi nebo prostě tomu, kdo to bude spravovat, s čím tam bude pracovat. Jo? On jako neví, jaký obrázek tam má nahrát, a samozřejmě, že tam bude nahrávat 5000x5000 pixelů, to je úplně jasný. Ale vy to můžete připravit tak, že to rozlišení ve functions PHP nebo kdekoliv, kde si to napíšete vy sami, vy to můžete připravit tak, aby se to ořízlo. Jo, to je jasný. Ale stejně tak byste mu to měli napsat, protože někdo zapojí hlavu a někdo to použije, což bude super, protože bude šetřit data na svém hostingu. A stejně tak nejenom u vlastně obrázku, můžete to používat u různých textových polích. A tohle vypnu, ať nás to neotravuje. Tak. Můžete to používat u různých textových polích, třeba jako jsou kotvy. Představte si, že někdo má na stránce kotvy a chce si je nějakým způsobem přidávat. Má tam sekce. Já to ukážu radši rovnou fyzicky na něčem. Tak, tohle je jeden z mých klientů a má tady připravený sekce. Jo, v každé sekci má nějaký popis, něco tam má. No a jde o to, že on si může sám přidávat nějaký sekce další. A já jsem mu proto připravil právě políčko, který se jmenuje kotva. On sám ví, protože dělá UX, tak ví, co je to kotva. Ale má tam i popsaný, k čemu ta kotva slouží a proč si to tam může dát. Jo, a tím pádem on ví, že OK, tady zadám IDčko kotvy a pak to v menu můžu použít. Protože v menu, jelikož tohle menu, který tu má připravený, je klasicky udělaný menu přes, jo, když se podíváte v administraci vzhled a menu, tak je to klasický menu, akorát, že místo klasických linků jsou tam kotvy pomocí hashtagu. Jo? Takže to si může udělat sám, akorát musí vědět o tom v té administraci. Jo, je dobrý mu to vždycky popsat nějakým způsobem. Ať už to popíšete přímo k tomu poli, anebo mu tam dáte pomocí Advanced Custom Fields, existuje zpráva, message, a vy to můžete popsat. Jo, takže snažte se jít co nejvíc jakoby tomu klientovi, aby on pochopil, co se tam děje na té stránce. Jo, co by tam měl dělat s tím. A když se tomu vrátím, tak nevím, jestli tady mám víc popisku. Třeba k tomu přepínači. Jo, vyberte z připravených možností, změny se samozřejmě projevují na veřejné části webu frontendu. Někdo bohužel nechápe i to, že když něco přepne v administraci, že se to změní na frontendu. Jo, a takovýhle věci, já vím, že je to jako triviální. Pro nás, pro programátory, je to většinou triviální, ale je to věc, kterou by ten klient měl pochopit, že on něco změní a ono to bude vypadat jinak. A on se pak lekne a začne vám psát, proč to vypadá jinak. Jo, no protože jste to přepnul, že jo, to je jasný, to je logický. Ale když mu to popíšete, tak se aspoň dokážete zbavit toho pocitu, že měl jste to tam, měl jste si to přečíst. Jo, přece jenom. A stejně tak to funguje s těma obrázkama. Mně se ten obrázek nezobrazuje dobře. Tam je potom otázka, jestli jste to vy připravili dobře, a nebo jestli on tam nahrál něco nesmyslného. Jo? Takže to je jenom tak jakoby ze začátku toho, co se s ním dá dělat. Tady je ten repeater pro toho, kdo ho nezná. Funguje to jednoduše tím, že tady vidíte, už já tady mám dvě políčka, přidám si další obrázek s tím, že obrázek a popisek jsou jakoby jedno pole, který se dá opakovat, jo? Navzájem. Tak takhle funguje repeater v Advanced Custom Fields. Přepínač. Já jsem mluvil o tom, že Advanced Custom Fields má klasický radio button. Radio button je fajn, funguje, ale zase z UI hlediska to není přehledný. Jo, jsou to prostě jakoby puntíky, které sice můžete přestylovat, ale proč byste se s tím dělali, když tam máte button group. A button group přesně vypadá takhle. Ano, ne, možná, nebo to je jedno, co si tam napíšete. Jo? To samozřejmě záleží na tom, co ten administrátor tam bude využívat. Já mám třeba web, kde je spousta fotek, je to magazín a ty fotky jsou na výšku a na šířku.
Jo, a podle toho já se snažím udělat co možná nejlepší jakoby responsivní rozlišení a snažím se to optimalizovat co nejvíc na rychlost. Takže když je na výšku, tak načítám jinou velikost jakoby rozlišení, než je na šířku. No a proto já tam mám potom v administraci takovýhle button group, kde mám dvě tlačítka, které mi říkají, je ten obrázek na výšku, anebo je ten obrázek na šířku. Jo? A v základu já mám nastaveno, že ten obrázek je na výšku, protože celý ten magazín je z 90% naplněný fotkama na výšku. Jo? Takže zase, berte to tak, že pokud je tam něco výchozího, co vy můžete nastavit, tak to nastavte jako první. Já tady mám pod tím schovaný jakoby pár věcí. Je tady text, je tady link a je tady nějaká barva. Jo, to jsem se jenom připravil pro nějakou ukázku. Zatím zvedněte mi ruce, jestli je to jasný. Zatím všechno. Je to jasný? Nebo to není jasný? Advanced Custom Fields prostě slouží k tomu, aby vy jste si rozšířili vlastně tu administraci o to, ne jakoby, co se s tím dá dělat, protože WordPress to má sám jakoby v sobě uložený. Jo, ty postmeta si tam ukládá. Jde o to, jakým způsobem a jak vy je zobrazíte pro toho uživatele, aby on si mohl z toho vybírat, co tam chce jakoby doplnit. Tohle je jenom nějaký příklad, který samozřejmě neilustruje žádný jakoby reálný web. Jo, ale takovýmhle způsobem to třeba může vypadat. Já vám v rychlosti ukážu tohle, co jsem teďka ukazoval. Projekt klienta, který to má rozložený na sekce, tak já vám ukážu administraci. Klient nechce aktualizovat, kdybyste se chtěli zeptat, proč to není aktualizovaný. Tak a když se budeme právě pohybovat v té sféře toho, že to chcete mít nějak líp udělaný pro toho klienta, tak si vemte, že ten web je one page, jo? Je to několik sekcí po sobě, ale ty sekce se dají taky nějak popisovat. Jo? A stejně tak já jsem mu popsal ty sekce do záložek. Jo? Tady máte úvod, o mě, projekty, služby. A vlastně on si zaskroluje jenom tam, co mu dovoluje ta sekce, což je strašně fajn, protože v tom nemá zmatek. Nemusí scrollovat hodinu kvůli tomu, že tam má milion prvků. Jo? Takže je to rozdělený po sekcí. Tady, jak jsem mluvil o té kotvě, tak tady má připravený kotvy. Je to nějakým způsobem popsaný, každý obrázek je popsaný. A jelikož má zobrazení vlastně klasický, jako ve webdesignu hotový, tak má i zobrazení pro wireframe, protože je to UXák. Já si tady můžu zobrazit do wireframeu. Jo, a vypadá to prostě jako wireframe, ten web. Jo, to je jeho výmysl, celkem jakoby pěkná hračička. Ale stejně tak já jsem to musel připravit i do administrace, aby on si tam mohl nahrávat ty obrázky. Jo, aby jsme to tam měli prostě pospolu. No a třeba takhle vypadají projekty. Jo, ono na tom rozlišení je to hrozně malý samozřejmě. Ale takhle třeba vypadají projekty. Jo, tady si můžete všimnout těch obrázků, prostě jak to vypadá pro wireframe a pro web design. Jo, takže takhle nějak může vypadat taková administrace, kterou prostě připravíte doopravdy pro toho klienta. Já se teďka dostanu k té optimalizaci. Času je dost. Dostaneme se k té optimalizaci, abyste viděli, jakým způsobem se vypisují data, protože to budou jako nejdůležitější součást vůbec tady té přednášky. Ono naklikat si pár polí v Advanced Custom Fields je poměrně jednoduchý. Ale vypsat je ta druhá věc, jo? Protože samozřejmě to, co vás učí klasická dokumentace, je použij get field nebo the field. The field je rovnou prostě funkce, která vám vypíše tu hodnotu, get field ji získá z databáze. Ale je to furt jeden dotaz. Jo? A já vám ukážu, jak vlastně vypadá takový dotaz, když je rozepsaný. Tak. Je to vidět úplně na prd? Tak já dám pryč sidebar. Tak. Asi to bude lepší. Vidíte na tom vzadu? Jo, super. Tak, tady vidíte nějaký popisek. A tohle je vlastně začátek výpisu, který jsem si připravil. Jo, viděli jste tam obrázky, viděli jste tam nějaký popisek, nějaký ten přepínač. A tohle je vlastně začátek klasického výpisu, který já bych dělal, kdybych postupoval podle dokumentace Advanced Custom Fields. The field, while have rose, workshop repeater. Workshop repeater je vlastně to IDčko pro ten opakovač, který jsem tam ukazoval.
a v tom repeateru, tam to je trošku složitější výpis. Ten image je složitější výpis, protože tam používám lazy loading a používám tam ještě nějaké další věci. Možná bude fungovat i laser. Jo, super. Tak. A já si vlastně načtu do proměnný image. Já si načtu podpolíčko image přímo z toho opakovače, protože v tom opakovači máte obrázek a máte popisek. Jo? A ten obrázek já si načítám do pole. Já si ho nenačítám jako URL, ale načítám si ho do pole, abych si z toho pole mohl vzít třeba alt, jo? Alternativní popisek. Můžu si tam vzít všechny jeho velikosti, protože když si vezmete, tak samozřejmě WordPress vám všechny obrázky rozseká podle toho, jaký máte připravený rozlišení. Jo, já to jenom v rychlosti ukážu, kdyby někdo nevěděl, o co jde. Šup. Tak. Functions WordPress. Tak, třeba tohle jsou moje připravené velikosti. Tohle jsou upravené základní velikosti WordPressu. Máte náhledový obrázek, máte střední, nebo jako medium, a pak máte large, jako velký. A to jsou základní velikosti WordPressu, které já si nastavuju nějakým způsobem. A pak přidávám další, jako small, full a retinový. Jo, málo kdo řeší retinu, nebo aspoň to přijde dneska, že furt málo kdo řeší retinu, dvojnásobnou velikost. Dneska v podstatě už v dnešní době byste měli řešit retinu dvojnásobnou, což je třikrát ještě větší, protože 4K monitorů furt jakoby narůstá. A když si vezmete, tak vlastně podle toho schématu se vám jeden obrázek rozkouskuje. Samozřejmě, že záleží, v jakém rozlišení ho nahrajete. Když ho nahrajete ve velkém, tak se vám rozkouskuje do všech souborů, takže těch souborů třeba bude 12. Ale když ho nahrajete v rozlišení 100 na 100, tak bude jenom jeden. Jo? A podle toho já jakoby načítám ty obrázky, což je možná mimo, tam jsem se ani nechtěl dostat. Jo? Ale jenom, abyste věděli, proč to mám rozepsaný v několika řádcích, tak prostě je to furt jeden a ten samý obrázek, ale jenom protože řeším nějakou retinu, protože řeším lazy loading a takovýhle věci optimalizační, tak to mám takhle jakoby rozepsaný. Pokud by někoho zajímala takováhle optimalizace obrázků, zajděte za mnou. Mám ještě z Brna, kde jsem přednášel, tak tam mám nějaký další slajdy, který bych vám mohl případně poslat. Tak, když se dostaneme dál, tak ještě jednou pro úpravu. Tady je obrázek a tady je popisek. Jo, a zase opět používám jednoduchý funkce ACF. The subfield, have rows. Jo, to je všechno jakoby z Advanced Custom Fields a jsou takhle vypsaný. Vypadá to následně takhle. Jo, jednoduchý výpis. Není tam žádný CSS, já jsem to nějak nestyloval. Je to nějaký styly teda na tabulky tu jsou. A to jsem vám asi ještě neukázal v té administraci, jak vlastně vypadá ten flexible content. Tak a flexible content jsem udělal, já jsem v tom udělal jakoby v podstatě tabulku, kterou si můžete poskládat nějakým způsobem, že si za ní můžete poskládat i další věci. Ono, jak říkám, to je strašně jakoby kanon na vrabce, který jako v klasickém případě nebo v reálném případě bych nepoužil normálně. Jo, ale jako pro ukázku toho, jak by to mohlo fungovat, třeba takovýhle flexible field, tak jsem to udělal. Flexible field funguje na tom, že vy si přidáváte určitý layouty. Já když tady kliknu na přidat část tabulky, tak tady vidíte, jaký layouty si můžu přidávat. Nadpis, patičku nebo tělo. Jo, samozřejmě v tom těle já jsem si to udělal tak, že si tam můžu přidávat nekonečně mnoho buněk. Takže v tom případě já bych tohle nemusel celý dělat takhle jakoby do flexible layoutu, mohl bych to udělat rovnou staticky, ale pro ukázku jsem chtěl ukázat, jak to vypadá v tom flexible. A pomocí tohle z toho já mám sestavenou tabulku, kde tady je nadpis, jo, tady je tělo a tady nějaká patička, kterou jsem dal jenom prostě do jedné řádky, bez sloupců. No a vypadá to ve výpisu nějak takhle. No a v kódu to je samozřejmě trošku horší, ale opět to vychází tady nějaký ten radio button a tady je ten, já to ještě skryju, ať je to vidět. Tak, a tohle je ten flexible field, který je rozepsaný právě do toho, že já tu mám několik layoutů. Mám tu hlavičku tablu, mám tu tělo tabulky a mám tu patičku tabulky. A tohle všechno je jakoby rozepsaný do jednotlivých částí. Já se vždycky můžu nakódovat a použít ten kód, který vlastně mi dodává Advanced Custom Fields. Bylo to teďka, nebo řekněte mi spíš, přihlaste se mi, jestli to bylo nejasný něco. Případně mi řekněte, čemu jste nerozuměli.
Je to zatím... Čemu všemu by se ten flexibilní layout dal použít v praxi? Když zrovna ta tabulka není hodná. Rozumím. Ukážu potom svoje použití. Samozřejmě jsou jiný v typu, že se v tom udělá jednoduchý layout, jakože nějaký úvodní obrázek, připraví se v tom, já nevím, třeba levej a pravý text, a to se může několikrát opakovat na té stránce, ale můžu tam opakovat i jiný layout. Jo, že si jich tam připravím víc, jestli je mi rozumět. Jo? A já v tom mám připravený něco, co se vám možná bude líbit, ale ukážu to až ke konci, až se dostaneme po té optimalizaci. Tak, tohle, o čem jsem mluvil, asi je něco, co možná všichni znáte, prostě jednoduchý funkce Advanced Custom Fields. Abychom se dostali někam dál, na zajímavější věci, tak je getFields funkce. Není to getField, ale getFields. Kdo z vás to zná? Dobře, skoro někdo. Pár lidí. GetFields funguje funkce tak, že vlastně na stránce, který jste a používáte tam custom fieldy, tak vám je všechny z databáze načte jedním dotazem. Jenom jedním dotazem. Tím strašně vlastně pomáháte výkonnosti toho webu. Jo? Protože ušetříte spousty dotazů, dáte to do jednoho a potom vlastně z té proměny, já jsem si připravil proměnou fields a z té proměny si to můžete vypsat. Já vám ukážu, jak vypadá výpis z té proměny. Já jsem tady použil funkci vardump, což je vlastně výpis pole. Jo, a takhle to vypadá i v tom bordel. Jo, samozřejmě z toho to číst nebudete, to je úplně jasný. Ale budete vědět, že to pole je plný jakoby věcí, které potřebujete k tomu, abyste si je vypsali. A já se k tomu vrátím zpátky. A když vím, že v poli fields mám vlastně všechny načtené prvky z toho custom fieldu nebo z toho advanced custom fields, tak já už si pamatuju jenom jeho IDčka. Což zjistím jednoduše z administrace. Podívám se do vlastního pole. Dám tady workshop. A tady vím, že textový pole se jmenuje workshop, nebo jeho ID je prostě workshop text. A já jediný, co udělám, je řeknu vypiš pomocí funkce echo, vypiš field, protože potřebujeme zase tu proměnu fields, ve který máme všechny ty jednotlivé pole, tak vypiš tu hodnotu workshop text. Jo? Takže tím pádem můžete dost slušně optimalizovat výpis toho ACFka z té databáze, abyste ušetřili několik dotazů. Vy to prostě uděláte jedním. Jo? A z toho takhle funguje ten flexible content, který v sobě má, no, prostě má jakoby v sobě dost těch polí, podle toho, kolik jich tam samozřejmě uložíte, ale vy to můžete načíst pouze jedním dotazem, což je strašně jakoby důležitý. Jo, takže nevím, jestli je potom zajímavý číst dál, co tady je. V podstatě všechno jsou to jednoduché PHP funkce. Říkám, nejsem programátor, takže znám jenom for each nebo nějaký cyklus nebo if, jo, který říká, že vem vlastně workshop repeater, což je ten opakovač, v kterém jsou uložený, je v tom uložený několik těch vlastně prvků, a pojmenuji to jako položku. No a z té položky já si vybírám, že je to obrázek, nebo že je to popisek, což je ten label. Jo, a label zase najdeme v té administraci. Protože v té administraci ten opakovač má v sobě dvě IDčka a je to image a label. Jo, já je nepojmenuji nějak speciálně, protože mají svého parenta, mají svého rodiče, takže já je nemusím pojmenovávat nějak extrémně jako výjimečně, jedinečně. Ale samozřejmě jejich parenta, jejich rodiče pojmenuju nějak jedinečně, aby prostě mi bylo jasný, na jaký stránce jsem, jaký custom field načítám. Vemte si, že máte několik stránek, homepage, product page, já nevím, workshop page, klidně to je jedno. A měli byste pojmenovaný prostě IDčko text, jo, to je blbost. Prostě když si pojmenujete IDčko podle toho, kde se to nachází, třeba jako je home, podtržítko text, tak už je to mnohem jasnější. Čím víc popisujete, tím líp pro vás. Ono nejenom, že se v tom vyznáte, ale za druhý, když tomu koukne programátor nějaký zkušený, tak řekne, OK, všechno je pojmenovaný správně, nebo jakože jednotně, tak to můžeme třeba nějak ještě optimalizovat líp. Jo, já mu neřeknu jak, protože nejsem programátor, ale nějaká optimalizace by na tom třeba šla udělat ještě lepší. No a tohle je vlastně to je nějaká jakoby moje optimalizace, kterou používám já. Prostě vezmu jednu proměnou, načtu si do ní všechny pole, nebo takhle, všechny fieldy, všechny položky, vlastně custom fields, advanced custom fields, na té určité stránce, kde jsem, a pak si jenom vypisu
pomocí té proměny. Jo, protože to tam mám uložený. Já nepotřebuji víc dotazů do databáze a zrychlím tím celkový běh webu. No a pak mám pro vás ještě jednu specialitku na závěr. A to je výpis dat bez závislosti na ACF pluginu. Ono, můžete využít funkci na to, abyste si vyvolali post metadata, aniž byste měli nainstalovaný ACF plugin. Samozřejmě, že vy si je musíte ty custom fieldy udělat, aby byly uložený v databázi. Ale můžete si vypsat i bez toho, aniž by byl jakoby aktivní, jo, funkční. Bohužel tady ta metoda je trošku ošemetná v tom, že funguje stejně jako ten getField. Jo, vy na to potřebujete jednotlivý funkce a vybíráte zase pomocí několika dotazů. Na druhou stranu vy tím ušetříte závislost na ACF, který prostě zabírá nějakou PHP výkonnost prostě na frontendu. A na druhou stranu, pokud byste někdo byl jako dobrý vývojář tak, nebo dobrý programátor, tak si to dokážete asi napsat tak, že pomocí jednoho dotazu dokážete z databáze si vybrat všechny ty data, které tam máte uložený, a pak je tam rovnou mrsknout pomocí toho předešlého příkladu, který jsem ukazoval vlastně pomocí té proměny. Jo, ale na druhou stranu berte to tak, že když pracujete s Advanced Custom Fields, tak to má nějaký svůj důvod. Má to třeba důvod toho, že tam chcete mít ty prvky webu, které vám pak pomůžou k tomu, abyste si to lokalizovali do různých jazyků. Jo, můžete to mít prostě dopravdy všechno té administraci, nebo prostě chcete si tam přidávat nějaký ty pole později, tak mi přijde zbytečný jako počítat s tím, že se stane, že tam to ACF-ko nebude. A když fakt chcete mít jistotu v tom, že to ACF-ko tam prostě bude, i kdyby se mělo stát cokoliv, tak vy si ho můžete implementovat přímo do šablony. Jo, na to jsou zase v dokumentaci, tam máte na to návody, jak si to implementovat. Já to tu mám popsaný, můžu to i v rychlosti ukázat. Já to mám teda zakomentovaný, ale... Jo, tohle je pár funkcí na to, abyste si vy načetli někde ACF-ko ve vlastní šabloně. Tím pádem, samozřejmě, přicházíte o to, že se to může automaticky aktualizovat. Na druhou stranu, nestane se vám, že by to někdo aktualizoval, něco se tam podělalo, něco se tam změnilo, takže vy nad tím máte sami jakoby vlastní kontrolu a má to výhodu v tom, že klasický uživatel WordPressu fakt na to nepřijde, že tam ACF-ko nějaký je. Jo, není v pluginech, není nikde. Samozřejmě můžete mi na to říct, že tohle to můžete zakázat, že uživatel nebude moc aktualizovat pluginy a tak dále. Na druhou stranu já se snažím ten admin dělat tak, aby ho mohl uživatel spravovat většinou sám. To, že si aktualizuje WP Supercache třeba, tak většinou, nebo nestalo se mi, aby se potom klientovi stalo, že mu třeba nefungoval web. U toho ACF to není vždycky úplně 100%. Já jsem se s tím ještě nesetkal. Jo, ale viděl jsem nějaký starší web, kde prostě bylo ACF-ko už 3 roky starý a když jsme ho aktualizovali, tak přestali fungovat nějaký pole na frontendu. Nevím, jestli to bylo ACF, nevím, jestli to bylo tím programátorem, který to dělal, ale prostě to teďka jakoby nezjistím. Každopádně je to možnost dát si to přímo do šablony a nechat to načítat z toho. Samozřejmě, když si přidáte plugin, i přesto, že to budete mít v šabloně, tak plugin, který budete mít přidaný v administraci nebo jako prostě v WordPressu, tak bude mít prioritu. Jo, bude mít prioritu, když ho budete aktualizovat, bude prioritní a ne to, co máte přidaný v šabloně. Tak, a ještě abych ukázal, co se dá dělat s tím flexible contentem, tak bych to měl mít ve stránkách. Jo. Jeden z problémů vlastně WordPressu, který já jsem vnímal, byl ten, že má pouze WYSIWYG editor. Jo, je to prostě nudná jakoby textová nudle, která nic nepřináší extra. Nemůžete si dát, já nevím, 2 odstavce vedle sebe, nemůžete si dát obrázky nějak dál. Takže jsem si začal dělat vlastní v podstatě builder na ACF-ku, který je založený na flexible contentu. A i když to bude znít možná šíleně, tak je to flexible content ve flexible contentu. Jo, může to vypadat jakoby hrozně. Na druhou stranu, když si v tom uděláte nějaký pořádek, tak to funguje. A když si to ještě potom nastylujete vlastním CSSkem, tak to může vypadat i dobře. Já jsem si to nechal navrhnout od svého grafika. Udělali jsme to nějakým způsobem. Tady si můžete vybrat, jo, jaký sloupec, vlastně jaký v řádku, kolik budete mít sloupců, tak já přidám třeba 2.
Všechno to máme jakoby graficky odladěný tak, aby každý sloupcový systém měl jinou barvu. A vy si do toho můžete přidávat různé elementy. Já jich tu mám zatím jenom 4. Ono postupem času to bude přibývat. Ten kontrast je teda hrozný. Postupem času to třeba bude přibývat, ale mám tam jakoby základní. Ono, já se nechci dostat na úroveň toho, že bych klientovi předal web, kde si může dělat vlastní content z 30 různých elementů. Jo? Nějaký grafy, nějaký slidery a prostě takovýhle věci. Protože na druhou stranu já nechci přijít o dobrou referenci. A jakmile si tam uživatel bude dělat vlastní jako zázraky, tak taky ten web může dost podělat, což já nechci. A snažím se mu dávat jenom to, na čem jsme se domluvili, tak jak to udělal grafik, jo, aby to doopravdy odpovídalo nějakému pěknému designu, pro který ten web byl dělaný. Takže vlastně tady ty věci, tady ty elementy budou postupem času přibývat, ale vždycky pro každý projekt budou omezený. A budou tam jenom ty, který fakt jakoby potřebuje. Jo, takže já když si tady přidám text, samozřejmě bohužel to není úplně hezky vidět, ale možná že tady můžeme dát jeden sloupec, tak to bude lepší. Jo. Jo, takže já tam můžu přidat nějaký text, můžu tam přidat nějaký obrázek, zase je tu napsáno, jako by měl mít optimální, v tomhle tom případě třeba optimální šířka. Jo, protože zase hrajeme si na to, že tam chceme retinu, že to chceme mít doopravdy kvalitní. A ten obrázek v tom layoutu, protože můj layout má 1400 pixelů, takže polovina z něj je 700 pixelů, tak já musím počítat s tím, že ten obrázek bude dvojnásobný v té retině. Jo, takže on by tam měl nahrát, nebo on prostě administrátor by tam měl nahrát obrázek, který je dvojnásobný. Tím pádem je to připravený pro retinu, pro jemný displeje a pro klasický, protože tam je zase nějaký lazy loading, který si s tím pohraje už podle svýho. Jo, takže takhle nějak si můžete tvořit potom layout, který může mít v sobě, já nevím, vložený video z YouTube, může mít v sobě galerii, několika obrázků a nějaký textový pole. Samozřejmě teď to vypadá špatně, protože je to prostě na 1024 pixelech, na Full HDčku to vypadá mnohem líp. A ono tři sloupce já většinou třeba nepoužívám na projektech, většinou se tam použije jeden nebo dva. No a to je tak nějak jako relativně všechno. Já vám ještě ukážu poslední věc, co jsem přidával nedávno. Jak jsem vám ukazoval prvky webu, v které si můžete ladit jednotlivý stringy nebo jednotlivý věci, ke kterým se jako klasický uživatel nedostane. Tak nejenom, že tam přidávám takový ty cookies, oznámení, aby si je mohl popsat, nebo chybu 404, ale přidávám tam i vlastní kód. Vlastní kód proto, aby si mohl přidávat Google Analytics, Hotjar a takovýhle jako další vlastně měřící JavaScriptový kódy. A samozřejmě ale přidávám je tam s nějakou poznámkou, že by si měl na to dávat pozor. Jo, měl by si dávat pozor na to, jak to tam vkládá, že by to měl dělat někdo, kdo tomu rozumí. A stejně tak vzhledem k GDPR, by to tam, my to řešíme teda v Šalboně tak, zatím, prozatím, že tam máme souhlasím, nesouhlasím, když dá nesouhlasím, tak vlastně všechen kód, který je tady přidaný, se přestane zobrazovat, jo, přestane fungovat. A když dá souhlasím, tak prostě ten kód pokračuje furt. Nevím, jak to bude v GDPR, až jako přijde v platnost, tak to asi bude muset řešit trošičku jinak, ale zatím je to vyřešený takhle. Jo, takže já když to zakliknu, řeknu, že v headu chci mít, já nevím, Google Analytics, tak si tam prostě jenom přidám ten kód a mám to uložený. Jo, takže doopravdy uživatel si to může prostě hlídat podle svého, dává si ten kód prostě sám, nepotřebuje vůbec do headru PHP, jo, a má to svým způsobem prostě všechno v administraci. Možná to může připomínat trošičku prémiový šablony. Já se v nich inspiruju v některých věcech, ale snažím se to dělat tak, aby to bylo doopravdy optimalizovaný na rychlost, výkonnost a jednoduchost. A i na to SEO, který je prostě v základu nejdůležitější na takových webech. No a to je ode mě asi všechno. Máte nějaké dotazy? To asi z publika zatím ne. To je přímo ACF Options, je to další, jakoby, je to custom post type, vlastně, který přidává Advanced Custom Fields. Tak, naklikat. Zrovna tady ty podpoložky, jako mám hlavička, patička, tak ty se musí připravit ve Functions. Jo, nebo ve Functions. Já to v podstatě mám tady otevřený souboru. Vypadá to takhle. To se nedá naklikat, tohle ne. To ani to pro verze to nemá. To ne. Naklikat se tohle to nedá. To ne. Co tobě osobně chybí za políčka v ACF, kam směřuje vývoj pluginu a co nás v blízké době čeká? Díky.
přemýšlím, co mi tam chybí za políčka. Mně spíš chybí funkce toho, že když jsem ve flexible contentu, že tak tam funguje určitý drag and drop, ale jenom v jednom. A nefunguje to mezi dvěma. A jak jsem vám ukazoval ten svůj builder, tak ten já si tam vlastně nemůžu přejíždět mezi různýma oknama, což je vlastně škoda. Já tady vytvořím v rychlosti něco, dva sloupce, jeden, tady vytvořím text. Jo, a já nemůžu sem. Já můžu pouze dolů, kdybych si sem přidal, já nevím, třeba obrázek, tak ten obrázek můžu přendat nahoru. Jo, a je podle mě škoda, že tohle to jako ten flexible content neumí, protože by to vlastně nahrazovalo trošku tu funkci těch, já nevím, Visual Composer a podobných dalších builderů. Já už jsem o tom mluvil vlastně i s autorem pluginu, s Elliotem, a on říkal, že je to jako zajímavá feature, ale že teď to pro něj není stěžení. Teď se nejvíc řeší Gutenberg, kompatibilita, a to je vlastně to nejdůležitější. Co mi tam chybí, asi nedokážu úplně říct. Mně tam třeba chyběl odkaz pořádně, který teďka nedávno doplnili, protože odkaz, vlastně, který byste tam mohli přidat, nemohl být úplně jednoduše externí, nemohli jste tam přidávat parametr target, jo, a to třeba bylo přidané teďka asi před 3-4 měsícema, takže to je asi tak všechno z toho, co mi tam chybí. Where do you create the builder with AC if exists Visual Composer and others? Thank you. Jo, jasně. Proč dělám builder v ACF, když existují jiný? No, to je jednoduchá odpověď. Protože jsou robustní. Jsou obrovský, mají v sobě strašně moc JavaScriptu, mají v sobě CSS, který má v sobě 2000 important použitých, který prostě pro mě, jako pro kodéra, který se soustředí na to, aby ten kód byl co nejvíc čistý a fakt optimalizovaný, je prostě tristní. Jako já nedokážu, já to chápu, proč to tam mají. Protože musí přepsat vlastně vlastnosti pluginu, který se tam nějakým způsobem chovají. Takže to chápu, proč to mají, ale já to tak dělat nechci. Já dělám weby na míru. Jo, a když to dělám na míru, tak klient očekává, že to bude co možná nejlepší. A stejně tak já chci mít nejlepší výsledky v analýzách, chci mít nejlepší výsledky prostě v nějakých online testech a tím pádem já si udělám vlastní builder a na to si dám vlastní kód, co nejčistší, co nejrychlejší a optimalizovaný. Jde tvůj builder exportovat a importovat na jiný projekt, což znamená, lze ACF exportovat a importovat. Určitě. Advanced Custom Fields má přímo tady tools a má tady import-export. A právě to, když já zakládám nový projekt, tak funguje tak, že já mám vytvořený už soubor, který jsem se exportoval z tohohle z toho. A mám to vytvořený pro českou a anglickou verzi. A mně stačí vlastně založit nový projekt. Já si importuju tady ty všechny hodnoty, nebo prostě vlastně ty hodnoty toho ACFka. A pak musím uložit ještě ty výchozí hodnoty, které v tom mám uložený. Jo, aby ta šablona nebyla prázdná. Jo, a tím pádem export-import je tady tím hotovej. Já to řeším, aby to bylo automatický a vlastně s programátorem řešíme, že přesto existuje funkce, která pomocí JSONu vlastně dokáže synchronizovat soubory tak, aby se to načetlo automaticky. I při instalaci prostě nového WordPressu, což bych strašně rád, já sám to jakoby nedám, ale doufám, že to s kolegou dáme, aby prostě při zakládání novýho webu na WordPressu s naší šablonou se to prostě načetlo automaticky, hned to tam bylo a mohl člověk už hnedka si klikat nový políčka v ACFku. Myslím, že když to máš součástí šablony a máš tam ty pole, tak oni se ti načítají. To je ono. Ale já to neumím. Já potřebuji, aby to někdo udělal, protože já to nezvládám. A to není ono právě. Protože ten JSON, já tam nemám jakoby, tohle je načtení ACF pluginu jako takovýho. Jo, ale já tam nemám ty hodnoty. Jo. A ty hodnoty já bych tam právě potřeboval dostat a potřeboval bych je synchronizovat ve chvíli, kdy to dám instalovat a nastavit. Jo, ale nejenom tohle, já bych tam chtěl mít třeba i to, založ stránku úvod, jo, kde třeba bude rozepsaný pár funkcí, které se s tím dají udělat. V zobrazení nastav, že základní stránka bude ten úvod a ne blok. Jo, a chtěl bych vlastně udělat takový jakoby startovací template, který tohle to všechno bude v sobě mít. Protože nechce se mi to dělat při každý jakoby první instalaci. When the ACF team will create a duplicate clone button for a repeater and flexible. Jo, někdo se mě tu ptá, kdy vlastně ACF team vytvoří nebo duplikuje clone button pro repeater nebo flexible content. Já se přiznám, že clone button jsem nikdy nepoužil a vlastně jeho funkce, neříkám, že by mi nebyla známá,
ale funguje to tak, že vy si připravíte, já nevím, několik polí, můžete si k tomu připravit klon jejich, ale z databáze vybíráte to samý. Jo? A nebo jsem to možná špatně pochopil a funguje to jinak. Ale já klon nepoužívám, tím pádem se omlouvám, ale nemůžu na to z toho odpovědět. A... Jo, ještě tu mám dotaz, až se mi to načte. Jak jsi udělal záložky sekcí na úvodní stránce? OK, tak jednoduchý příklad. Tak, příklad. Když přidávám pole, tak tady právě vlastně v tom výpisu těch jednotlivých polí Advanced Custom Fields si můžete přidat tab, jo, což je záložka, jednodušeně řečeno. A můžete si vybrat, jestli je budete řadit nahoře, jako záložky prostě horní, anebo levý. Já si vybírám vždycky levý, protože mi to přijde logičtější vzhledem k tomu, že WordPressová navigace je vlevo. Jo? Jsou to taky nějaké záložky a já si můžu udělat to samé pomocí levých tabů. Takže to je asi tak odpověď jednoduchá na to. Máte ještě nějaké dotazy? Tak super, tak děkuji za pozornost. Snad vám to něco přidalo.